pokračujeme dále. Do rohu červeného zveme Vecu Krále. Tak se rovnou přemístíme k dalšímu duelu a do rohu červeného. Taky skvělého zápasníka. A my jsme připraveni a ring je volný pro první kolo tohoto zápasu. Ring volný, první kolo. Tak, ten Sakral, krásný úhyb zatím, je hodně pohyblivý. Kopek vaše král otočeném gardu, ale on se ty gardy i střídá, takže snaží se to dělat Danilovi těžší. Každopádně Danil se bude muset Vaška nějak zastavit, zakročit ho, utahat ho trošičku, pokud se neutahá tím pohybem sám. Zatím si ho nechává zbytečně z toho rohu utéct. Když už se ho tam nažene, i do těch provazů, tak mu vždycky Vašek někudy zdrhne. Tak teď krásný hák od Danila. Teď chytil vaše král krásný spodek. Ten zaduněl až sem a bojím se, že ten už nerozdýchá. A nerozdýchal.